Pražská usedlost Šatovka v Divoké Šárce chátrá už od roku 2011. Celých 7 let žádá městská část Praha 6, která ji dostala do své péče od hlavního města, o změnu územního plánu na přilehlé pozemky vedle Šatovky. Chce na nich vybudovat aktivizační centrum a bezbariérové domky pro seniory. Tím, že navíc je to ještě v takhle špatném stavu, tak my tam opravdu nemůžeme dělat nic dočasného, protože ve chvíli, kdybychom do toho teď investovali a třeba za 2, za 3 roky to celé zase přebudovali na něco jiného, tak je to zmařená investice. Z toho důvodu je Šatovka teď prázdná. Za současný stav prý podle starosty Prahy 6 může hlavní město, přesněji je náměstkyně primátorky Petra Kolínská. Právě ona totiž nechala zastavit změnu územního plánu. Lež. Šatovka je bytový dům, do dneška tam mohli bydlet lidé. Žádná změna územního plánu s tím nemá nic společného. Když byli skvoteři v Šatovce poprvé, tak pan starosta vydal prohlášení, že dům opraví a nájemníky do domu vrátí. Tento slib nesplnil. Máme posudky, které říkají, že statické konstrukce, vůbec konstrukce nejsou natolik staticky v pořádku, aby se Šatovka mohla používat, že ty jak zdi, tak i třeba konstrukce stropní jsou napadené dřevomorkou. Zkrátka to porušení statické je natolik vážné, že Šatovka bez dalších investic by nebyla vhodná k nějakému dalšímu užívání. Takových zmanipulovaných statických posudků jsem na Praze 6 viděla více. Já budu moc ráda, když se do Šatovky vrátí život, když Šatovka bude využívána pro sociální služby. Na Šatovku se štěstí nakonec usmálo. Pražští radní tento týden schválili změnu územního rozhodnutí. Začít s projektem na vybudování centra pro seniory by se mělo začít už v letošním roce. Jana Šilerová, Televize Praha.